Zdravím, moje jméno je Dan Turek a chtěl bych vám představit váleční desku Rokito. A jak víte, tak cyklistika je o pohybu a to je vlastně to, co nám na tom trenažerování docela chybí. Z toho vlastně vznikla naše snaha udělat kvalitní desku, která vlastně má ne dva, ale právě jako 4 pohyby. Vlastně doleva, doprava a dopředu a dozadu. A potom ještě ukážu k závěru videa. Vlastně deska je napuštěná přírodním voskem, takže vlastně žádná chemie. Já tu mám klasickou bezbarvou variantu, kde se mi to pěkně hodí do bytu. Samozřejmě máme další barvy, přičemž za mě velmi hezká je vlastně normální černá. A vlastně deska má ze spodu 8 koleček gumových, takže vlastně deska krásně vytlumí jakési vibrace, které vznikají při nějakých sjezdech nebo nějakých sprintech. Takže za mě je to ideální do bytu a já tu třeba ještě mám navíc tuto gumovou podložku, ale tu mám spíš proto, že tady kolem toho trošku chodím v tetrách. Ale za mě samotná deska bohatě stačí, pak to už je spíš o nějakým potu a takhle, ale že pod té desce taky vůbec nevadí. Výstku stačí, když to bude opravdu hodně opocený, tak to jen utřít vodou a úplně v pohodě. Já už tu svoji mám asi rok a žádný problém. Určitě se nemusíte bát, že by tam docházelo k nějakým výkonnostním úbytkům nebo nějakým vatovým ztrátám. A naopak vlastně tím zaprvé ulečíte svýmu kolu, hlavně ve středu a vlastně při nějakým sprintování, tak asi všichni víte, že ten sprint na tom kole na stacionárním trenažeru není žádná velká výhra. A samozřejmě i při standardní jízdě ze sedla vlastně klasicky zapojíte svalové party jak na rukách, břicho i trošku na nohách, které vlastně zapojíte normálně venku. Takže pak až na jaře vyjedete ven, tak to bude lepší. Vlastně při první zkoušce na desce, tak ta první půl hodina je taková trošku divná, zatím jak člověk je zvyklý jezdit bez nějakého pohybu, tak opravdu chvilku trvá, než se to člověk trošku osvojí. Ale za sebe můžu říct, že když třeba objedete půl hodiny a pak si trenažer sundáte z desky a vrátíte se do standardní stacionární pozice, tak myslím, že z té desky už nikdy asi neslezete, asi jako já.